Přátelství, co v zámku tom se skrývá, ti úsměv na tvářích vždycky rozzáří, teď když tě vítá zvířátek kráj. Pelíško. Slyšte, slyšte! Náprstek slunečnicových semínek až pe... Ale jo, pro pána, to je můj recept na ptačí zob. Kde jen má to oznámení? Vždyť jsem si ho dala... Dnes se koná přehlídka senzačních sukének. Každá účastnice bude mít sukénku, která předvede, v čem je tak senzační. Ale jak mám vědět, v čem jsem senzační? Tak, utíkejte a do sukének! Třeba najdu něco v té knize. Jak hvízdat při bruslení? Ne. Jak bruslit při hvízdání? Ne. Poběžte, tak jdeme na to. Jo, vůbec tu není, jak mám poznat, v čem jsem senzační. Třeba mi pomůže borůvka. Na mé dobrutkové sukince už chybí jen jedno. Pověz mi, borůvka, jak jsi zjistila, v čem jsi senzační? Snadno. Vím, že dokážu tohle. To je ovšem nádhera. Třeba taky umím senzační dobroty. Co tomu říkáš? Dobroty mi asi moc nejdou, ale máš krásný klobouček. Perfektně se ti hodí k tvé dobrůdkové sukince. Máš pravdu. Děkuju, Podkůvko. Odedávna dobře vím, že jsem senzačně oslnivá, ale ne. To snad ne. Nemám? Náušničku. Ale žádný strach, Vločko. Na náušnice já mám totiž nos. Tady je. Aha, děkuju, Podkůvko. Teď jsou mé doplňky k oslnivé sukýnce kompletní. Já nikdy nebudu senzačně oslnivá jako Vločka. Navrhla jsem si měkkou s novou sukýnku, protože už jako malinkému koťátku mi šlo spaní. Páni, ta bude krásná, až bude hotová, Rózinko. Rózí? Spaní ti jde opravdu senzačně. Děkuju, Podkůvko. Tak spí dál, já ti sukínku došiju. Tak jo. O, to bude zábava, se tak těším. Na místa, zvířátka! O, je mi líto, Podkůvko, ale bez sukenky na přehlídku nemůžeš? Ale nebýt tady Podkůvky, neměla bych svůj klobouček. A nebýt Podkůvky, nenašla bych náušničku. A nebýt tadyhle Podkůvky, neměla bych hotovou sukínku. Musíme jí pomoct! Ale já na přehlídku nemůžu. Nevím totiž, v čem jsem senzační. My to ale víme. Tohle je sukínka přátelství, protože jsi naše senza kamarádka. Moje senzační sukínka. Přehlídka senzačních sukínek právě začíná. Moc vám děkuju. Více uvidíte na Disney Channel.